Přátelé, Královská herecká společnost Nového divadla vám dnes pro vaše potěšení a zábavu zahraje komedii Omylu. A kdyby mě snad bylo víc omylů, než je ve spozné hře Jola Shakespearea. Pravda je asi na vaší straně. Jsme jenom smrtelníci, na které si sedla muza Thálie a děláme vše, co je v našich silách. Pan Antipolus Syrakuský s kloboukem. Pan Antipolus Efeský bez klobouku. To není náš omyl. To jsou ty omyly v naší komedii a jsou vidí jenom proto, aby všechno, co je ví, riskantní, když bratr hledá bratra dvojče, to dobře dopadlo. Dále, sluha Drobius Syrakuský z Čepicí. Efeský bez Čepice. A nyní naše něžné pohlad. Adrealis, manželka jednoho z pánů i z počátku neví kterého. Její sestra, která si umínila, že se vdá. Můžemná kucka, kterou žene stejná touha. Kde se tam couráš? Na scénu! Kurtizána, pro kterou davky nejsou volbou. Obchodníci, kupci, zlatníci, kráže a žalázníci, vystržiště, naše děti, které si rádi hrají na divadlo, pamětujiště pár lidí za scénou, z nich nejdůležitější pro nás je náhuděna. Abatyše kláštera Efezu a já přibrali efeckého vévody Solina. Nebýt nás dvou, krvavě by to dopadlo pro otce Egeona, který, když se doma nudil, se vydal do světa hledat své ztracené syny. Přátelé, co nyní na vlastní oči uvidíte a na vlastní uši uslyšíte? Nám to jenom začíná, tak je končí. Nech jsou nám bohové na Olympu nápomocní. Kolik je hodin? 6. Přiveďte mi ho, ať to máme za sebou. Pane, jsem nevinen. Já nepřijel do Efezu za obchodem. To říkáš teď, ale nikdo tě tady udál, že jsi hodil po tržišti a strkal si peníze lidem do kapes. Něco si kupoval, lži. Já lžu. Vyslyš mě, prosím. A oni si neprostuče ze Syrakus. Mě do toho nic není, ani mě to nezajímá. Náš vlastní zákon porušovat nebudu. Sám dobře víš, že dlouhé a vleklé spory o řecká tržiště a vaše spurnost nás rozdělili. Nejvyšší rady obou našich měst, jak u nás v Efezu, tak i v Syrakusách, jsem rozhodl, že přerušíme jakýkoliv obchodní styk. A co víc, jestliže se rodák z Efezu odváží na syrakuské tržiště, a nebo rodák ze Syrakus přijede sem do zálivu k nám, stihne je smrt. A jeho zboží připadne městu. Leda, že by se z toho chtěl vykoupit a složil 1000 zlatých. Jenže, jak na tebe koukám, tak ty nemáš v kapse ani jednu drachmu. Zákon ti tedy určuje smrt, dnes po západu slunce. Tak,
dnešním dnem skončila moje strastiplná pomoc. A už se nikdo nedoví, jak žalostný osud mě přivedl do Efezu. Jak nešmírně žalostný. Tak, když zrušil si Rakusane, proč jsi odešel z Lvova a proč jsi přišel k nám? Nic smutnějšího jsi mi nemohl poručit, pane, než vyprávět, co mě potkalo. O, my máme rádi smutné příběhy ze Syrakus. Nemá pravdu. Jsem rodák ze Syrakus. Ženatý se ženou, když bylo moje štěstí. No a já zase vím. Nebýt osudu. Žili jsme si dobře. Naše mění rostlo, když jsem často s velkým ziskem své zboží plavil do Epidamna a zpět. Až smrt mého správce a starosti o nehlídaný tovar neodloučili z jejich náruče. Sotva půl roku jsem byl od ní pryč, když ona sama, klesajíc pod sladkým břemenem samodruhé, vydala se za mnou a ve zdraví připlula do Epidamna. Zakrátko na to byla šťastnou matkou dvou kluků jako vlků a co víc. Ti dva si byli tak podobní. Ti si byli tolik podobní. A byli si podobní jako vejce vejci. Též hospodě, co jsme tenkrát viděli, z jedné chudé dově narodili také dva kluci. Jeden jako druhý. A tahle dvojčata jsem od té chudé vdovy, žijící hrozné dítě, koupil jako otroky pro své synky. Ano. Moje žena, tak pyšná na svoje chlapce, chtěla zpátky domů. No a já? Blázen, s tím souhlasil. Co je na to, tak se jí stíská rohka domů. Nene se vyrušovat. Všichni tady pro tebe cítí. Leč naše lístosti asi nepomůže. Naše loď vyplula Epidamna na pouhou míli, když náhle se strhla bouře ohlašující v hlubokých vodách známky blízké pohromy. Od černa jim nebe hnali vlny a vítr naši loď tak prudce, že ta vržená úskalí pod strašným nárazem půl praskla. Temná voda salila obě panky. V clonu deště a hustých pár se ještě zahlédl, jak část lodě s mou ženou a dětmi je hnána na širé moře. Kdežto mne brali vlny zpátky ke břehu a tam nás zachránili ti dám štíry váři. To říká při naši nohy. Jistě. No když jsem se probral z mrákot, zjistil jsem, že se mnou se zachránil jeden z mých synků. A také chlapeček, té chudé vdovy. Začal jsem se schánět po své ženě a zbylých dětech. Hledal jsem všude, prohledal jsem všechno kolem. Ale marně. Jen jsem zaslechl, jak nějaká loď, plující snad do Korintu, vzala na palubu nějaké trosečníky. Ale kam mou ubohou ženu a děti osud zavedl, to nikdo nevěděl. Tak, a teď tedy víte, co všechno jsem prožil. A jak mě osud nechal naživu jen proto, abych na něj naříkal. Tak ještě nám řekni, pro ty, pro které tolik truchlíš, co bylo dál? Můj syn v den své plnoletosti mě přemluvil, že půjde svého bratra najít. No a vzal sebou i svého sluhu. Byl na tom stejně. Taky ztratil bratra. Když
vy jste dlouho nevraceli. No a já neměl žádné zprávy o nich. Sám jsem se za nimi vydal. Bloudil jsem 5 let. Pět let jsem bloudil v Řecku i Ázii. Prohledal jsem každý kout. Ale marně. Cestou zpátky jsem se stavil tady v Efezu. Ne, že bych jenom doufal ještě, ale nechtěl jsem vynechat žádný lidský příbytek. No a nakonec? A nakonec jsem tady našel smrch! Vypolituji tě, Geone, jak tě osudstva a co všechno si musel vytrpět. Věř, kdyby mi to moje čest a přísahabláci dovolili, sám bych ti dělal obhájce. Odsoužil si smrti a ortel nemůže být odvolán. Nicméně, hluboce pohnutým smutným příběhem, vycházím ti vstříc. Najdi pomoc tady od lidí ve městě. Pros, vypůjčuj si, žebrej, sežeň výkupné a zachrání se. Neseženeš-li, zemřeš. Zalázníku ti s ním. Poslední jako vždycky. Co jste mi chtěl říct? Řekněte radši, že jste z epidemna, jinak vám hrozí konfiskace zboží. Slyšel jsem cestou z přístavu, že zrovna včera, když byl začet jejich obchodník se Syrakus, když tu bezákonně přistál a polivači mohli sehnat výkupné po západu slunce, přijde o hlavu. Nezákonně přistál? Co je to za nesmysl? Nechtějte to, já nevím, já jenom vím, že to město je místem nevalné reputace, kde se rádi svíždějí šarlatáni, kejtí a čardelé. Buďte opatrní. A tady jsou ty peníze, co jste mysleli do úschovy. Děkuju. Znáte v okolí nějaký poctivý hostinec? Rád bych se najedl a ubytoval. A vím jenom o jednom, je to hostinec u Kentaura. Solidní podnik, dobrou kuchyni. Kromě, jdem zavazadla i z penězi do hostince a pokoj zamkni na klíč. Já se mezi tím projdu po městě a tady mě pak najdeš. Pak si dám něco k obědu a po obědě si zřímnu, no. Tak běž. Už běžím, pane, jednou nohou tam, druhou zpět. Vy jste mu dal džurkou 1000 dolarů? No a co? Já mu věřím. Musí být opravdu poctivý sluha. No to je. A nejen to. Když mě občas trápí nějaké soužení nebo starost, tak mě svými vtipy i pobaví. A všechno zařídí. Je pravda, že u Kentaura dobře vaří? Je. Přeji vám, až jste u nás Efeze spokojen. Děkuji. Ten, kdo mi přeje, aby byl spokojen, mi přeje věc, kterou jsem nepoznal. Jsem na světě jako kapka vody, která v širé moři hledá kapku druhou. Když tam padne, aby tam ji našla, sama se neviděna rozplyne. Tak i já, hledaje matku a bratra svého, se vždy samým hledáním ztratí. Romeo! Co tak rychle zpátky? Ty jsi snad utíkal. Já utíkal a zpátky. Ne, pane, utíkal na čas a dopředu. Na věži bylo 12, moje paní mi na klas odbyla 1, kapout se připálil, se spadlo zrožně a paní se hněvá, že stýdne oběd a oběd stýdne ženy jdete domů. Jo a pucka, pucka má taky dopál. Jaká pucka? No, pucka přece. Hele, všetci dech a raději řekni, jak jsi naložil z penězí, co jsem ti svěřil. No tak ten šesták, co jste mi dal pro sedláře, na podvozasní pro vaší paní, ten projel koně.
tak ten dostal sedáš, já ho neukrát. Ale na vtípky před obědem nemám náladu. Tak rychle, ven s tím, kam vzdal peníze, doufám, že se zapnu. Nevím, o čem mluvíte, pane, já žádné peníze nezapnul. Legrácky si nech, až na ně bude čas. Jdeme se najíst, dej mi klíč. Já žádný klíč nemám, já mám jen příkaz odvést vás o tu co nejrychleji domů k obědu, kde už na vás čeká vaše paní za sestrou. Ty šašku jeden, jestli nepřestaneš všechno pořád stavět na hlavu, pak ti tu hlavu jednou utrhnu a začnu uchem. Kde jsou peníze? Nepotřebujete peníze, pane, stačí, když půjdete o tu co nejrychleji domů k obědu. Tak ty se mi nepřestaneš vysnívat, když já mluvím vážně, kde je moje zlato? Vaše zlato vás čeká doma, s obědem. Nepřestaneš, lupe, lupácka. Kdyby mi lup, pane, tak bych, ale já nevím zaječí. A bez budu zaječí. Určitě si nechal ty peníze vyfouknout nějakou tou paničkou ve městě. Jakže se jmenovala? Pucka? Fuj. Lidé v přístavu říkali, že je to město plné šejdířů a kejklířů, co šálí zrak. Plné lidské spodiny a kouzelníků a ježiba. Jestli je tomu tak, nemám tady co pohledávat. Ale co chudák Dromius? Asi se zbláznil. Jdu za ním ke kentauru, zbalíme věci a pryč z města. Co nejdřív? Víš, kolik je hodin? Jedna, milá sestřičko, jedna! Nerozčiluj se, třeba ho některý z kupců pozval na oběd do hospody, pojď se taky najíst a nedělej si starost. Já si tady na ně pěkně počkám. Bláhová, co pak nevíš? Muži jsou pány své svobody. A jejich pánem je čas. Jdou, přijdou, jak jim to dovolí. Co platí pro muže, neplatí pro nás. A proč? Proč má mít muž větší svobodu? Vždyť musíš z domu kvůli obchodu. Já takhle jedna, to by byl kravál. Muž je tvůj pán, aby ti uzdu dal. Takovou uzdu na mezek snáší. Pak zlomí byč tu paliče to snáší. Ale já tomu nemluvím. Jen se podívej všude kolem. Na zemi, v moři, na nebi. U všech tvorů. U zvířat, u ryb, u pernatých ptáků. Všude vládne on. Muž tvorů pán. A bez zvláštní prospaku, a tím spíše, vládne i své zákonité ženy. Tak to uznej a cti ho zasloužit. Tak se vdej sama, když máš tolikrát. Když já se ti tak bojím podvolit se v koutu. Být vdaná, to bys vlezla do chomoutu. Kdyby měl mě rád. Jo, a co kdyby ti brousil za jinými, co? Počkala bych, až to skončí s nimi. Musíš být trpělivá. Kdo nemá proč by plakal, ten si zpívá. Však ona ti ta trpělivost přejde, až spoznáš na své vlastní kůži, co je to manžel, když ti ne a nejde. Nevíš, o čem mluvíš, nevíš, co jsou muži. Vždyť já se nebráním, snad to taky jednou zkusím. Tamhle sluha Dromio, pán bez jistě za ním. Kde máš pána? Máš mi něco vyřídit? To spíš vyřídil o mě a stoukal mi do rouší tak, až mi nic zájelo, že ani nevím, co mi vlastně chtěl. A to ti to nevkoukl ty hlavy dost jasně. Až moc jasně, že se mi v ní zatemnilo a já mu ani nerozuměl. Ale vím přece, že ho čekám, přijde přece k obědu, ne? No tak zdá se, že z toho se právě zbláznil. Co to mluvíš, ty máme lako? Právěnom, že když slyšel o vás, jako by ho kousla tarantule. Povídám, pane, pojďte honem domů. A on chtěl po mně nějaké peníze vyzletět. Ale spadlo to, že říkám, a on, kam vzal moje zlato? Povídám, pane, pojďte hned domů, vaše zlato vás čeká doma. A on, co? Naše paní, říkám. Naše paní? Vzal tě s naší paní, já žádnou paní neznám. A co dále, a co dále? Co to říkáš, kdo to říkal? Můj pán, a pak začal křičet, já žádnou ženu ani doma s obědem nemám. A já vám říkám,
místo aby vyřídil něco po mně, tak vyřídil o mě, poslal mě domů s kopancem a sušíme jako kartiol. Okamžitě se vrát zpátky a přiveď ho domů. Ne, pošlete si tam někoho jiného. Okamžitě tě a přiveď ho domů, že nebo mu sama. Mluvím s vámi tak po skuletě, že si se mnou pořád lopete jako s míčem. Zmysl. Vytáhám palcem. Nějak ti ta zloba nesvědčí, sestřičko. Bojíš se o muže? Tak dost. Nevěstka ve městě dělá společnost a já tady můžu po jeho pohlazení. Tak ošklivá už jsem, že na mě není, co by ho táhlo domů a netáhlo k nevěstkám. Jsem bez vtipu a nudné řeči mám. Nic nezabíjí veselost a vtip jako neláska. Jedna z jeho chyb. Jestliže dnes je ze mě ruina, jenom on sám je toho příčina. Kdyby se usmál, jak by omládla ta moje krása. Dneska povadla, jenže on si radši zapytlačí a mě tu nechá jen ty oči pláči. To žádlení tě jenom rozhněvá, neškoď si tím. Co pak jsem ze dřeva? Nějaká nevěstka ho jistě v rukou má. Jinak by přece seděl se mnou doma, ne? A víš, že mi slíbil zlatý řetíze? Ať si ho nechá. A dá ho nějaké cizí ženě zbláznila se? Nechci ho, i kdyby se zlatý přivěstel. Ach, co zloby na škod nás natropí ta hrozná žárlivost. Jestliže mu má krása nevábivá, ať v pláči zajde, co z ní ještě zbývá? Hostinci jsem našel zavazadla i s penězi pěkně složené. Pokoj zamknutý na klíč. Hostinský říkal, že Romius, po kterém se jakoby slehla zem, že prý ho nikdo nikdy nikde neviděl. Můžu mu věřit? Nebo jsem nějakými špinavými čáry přišel po sluhu? Nebo jsme se minuli? To nejspíš. Támhle, no počkej, já si tě podám chlapečku. Tak co? Humor už tě přešel? No, jestli máš rád kopance, tak v tom pokračuj. Co koukáš? O kentauru si neslyšel, měšec penězi si neviděl a moje paní mě zvala k obědu. K se leti spadlé mu z rožně. Co si tím zamýšlel, když jsi takhle žvanil? Já, pane, když jsem vám tohle vykládal. No přesně tady, před půl hodinou. Vždyť já vás neviděl, co jste mě s penězi a zavazadly poslal do hostince. Zapřel si zlato i ten hostinec. No, nakonec Hostinský tě taky zapřel, ale ty jsi pořád měl něco o nějaké paničce a vystydlém obědu. Kde jsi byl, když nebyl v Hostinci? Já jsem se ztratil. Kde? Tak ve městě nebo v nějaké té zaječí díře? Huh? Jsem rád, že máte dobrou náladu, pane. Třeba, že tomu vtipu se zajíci nerozumím. Takže ty se mi budeš i dále vysmívat. A tomuhle vtipu rozumíš? Au, to bolí. To není vtip, to je taha. Čím jsem si tohle vysloužil? Tím, že se odvážíš žertovat, když já chci být vážný. Já měl za to, že se na mých šaškánách docela rád bavíte. Ano, ale dřív než začneš šaškovat, se ujistí, jakou mám náladu. A přizpůsob se. A navíc, o penězích se nežertuje, to si tluž do palice. Já vím, jinak mi to o palicí do palice zpučete vy. Co se zase škodíš? Já nevím. Já vím jen to, že budu být kdykoliv se vám to zalíbí, jako teď. Takže ty nevíš, proč jsem tě zprestal? Ano, pane, nevím. Proč a zač? Proč? Protože jsi si ze mě dělal legraci. A zač? Protože jsi to teď zkoušel po druhé. Děkuji vám za tu štědrost, pane. Za to, že jste mi dělal něco, za nic. Příště to napravím. Za něco dostaneš nic. Je, já budu bohatý. Není čas jít k obědu? Není. Protože maso není na rozdíl ode mě dost zakletané. Dal jsem se hostinci, prý máme čekat. Hostinci, vy tě tam nikdo neviděl. A kde bych vzal tenhle klíč od pokoje? Jsem snad neviditelný. To nevím, ale pro tamhle ty dvě dámy, co sem tak pospíchají, asi ne. Jen se tvář cize antifole a usměv si nech pro své slečny z nevěstince. Já vůbec nejsem Adrealis, tvoje žena. Já vím. Co se to stalo? Byly to by, kdy jsi přísahal a beznucený, že nejkrásnější hudba je můj hlas a nejkrásnější pohled je pohled na mě. Že nejmilejší jsem ti na doty. A že nejchutnější pokrmy jsou ty, co ti uvařím já.
Čím se to stalo, že se tak náhle odcizl sám sobě? Promiňte, milostivá dámo, ale to mluvíte ke mně? No ano. Já vás totiž vůbec neznám. To ti věřím a nevěřím. No to se vám nedivím, protože já jsem v tomhle městě cizí a cizí je mi s prominutými filmáš. Proclo. Fuj, švagře, co se to s vámi stalo? Takhle jste se k mé sestře nikdy nechoval. Poslala pro vás jenom Dromia, abyste se zavčas dostal od obědu. Dromia? Mě? No ano, tebe. Šli si s tím, že tě pán skopal a při tom výprasku zapřel domov, oběd i mě, svoji ženu. Tak jak to bylo, ty jsi s tou ženskou mluvil? Já ne, teď ji vidím poprvé. Žertuj, já tě varuju. Přísahám, že jsem s tou paní nikdy nemluvil. Jak to, že teda vím naše jména, je snad jasnovidka? Že se nestydíš, antifole, takhle se teda k mě vytvořit se sluhou. To nestačí, že se mnou hraješ fraško, teď ještě posměch kupíš na urážku. Říkáš, že mě neznáš. Co se to stalo? Vždyť my dva jsme byli vždycky jedno tělo, jedna duše. Jak vynáde na ke strumu, tak vinu se já k tobě. Má svou postavě v tobě oporu a jen s tebou míří nahoru. Ke slunci. Neruš svůj slib a buď mi zas blíž, ať sám sebe i mne láskou osvěží. Co se to děje? Ještě pár slov a já jí k nohám klesnu. Teď opravdu nevím, byl jsem s ním zasnouben, nebo žiju ve snu. Jsem v pekle nebo v ráji, čím to, že oni dvě mne znají? Co je skutečnost a co je sen? Jakým to kouzlem byl jsem oblouzen? Nežli však všechno bezpečně rozeznám, proč nepřijmout ten dobrým obědem vonící klam? Dromio, jdeme ke stolu. Pane, někdo vás uhranul nebo omámil? Já nevím, všichni žijeme v nějaké mámění, ale ty nemáš hlad? O, mám takovej, že bych se ty tohle syrovýho kohouta. No, tak co ti brání přijmout pozvání těm dvou dám a popapkat trošku pečeného salátka? Nic, jak jste říkal, toto město je zakleté a nám se to jen zdám. Mám hlad. Slibuji, milý muži, že já už se zranit nebudu. Jíme nahoře jídelně a ty dromy odjdej vrata a kdyby se ptali po pánovi, tak řekni, že je ve městě a nikoho k nám nepustí. Mám hlída, snad vás nikdo neukradne. Nechceme žádné hosty, slyšíš? Žádné. Tak rychle domů, oběd chladne. Žena vždycky tak čertí, když se někde za bílého dne zdržím. No. Pane Anto, řekněte jí, že jsem byl u vás v dílně, kde máte v práci ten zlatý řetízek, co jsem jí slíbil na usmířenou. Řekněte jí, že ho večer přinesete. Dobře, pane, stane se. A vy, pane Baltazar, jste tam byl se mnou taky. Nebyl, pane, nebyl! Co ty tady ničemu pohledáváš? Pánové, představte si, že můj vlastní sluha mi to očí lže, že prý jsem ho tady na náměstí zbyl, že prý jsem po něm chtěl měšet zlatých a že jsem zapřel svoji manželku a svůj dům. Ty opilče, co si tím zamýšlel? Nic, pane, já jen, že jsem mě napřed zbyl, pak chtěl nějaké prý, nebo to bylo naopak. Ale ty seš osel. Jsem osel. Já, a ještě bych měl kopat jako osel vyše by. Jo, to by se pán držel stranou od kopy. Jseš osel a hotovo. Promiňte. Kolik je hodin? 3, 4, ale 5. Co pak, pane Baltazar? Nějaký zapšklý, nejste nemocný. Pan Baltazar je hladový. Pokud si dobře vzpomínám, zval jste nás. A, už si vzpomínám. Ke mně domů, k obědu. No, bude sice skromný, ale zvoják dovedu. Místnější srdečnost než mísa nejbohatší. Ne, vždycky, pane, ta mísa sama sotva stačí. Než bídnou srdečnost mám plnou mísu radši. Kterými mísami třeba i křupanýř. A přeci je to víc než slova na talíři. Vlídná srdečnost i suchou skýmu chleba okořeň. Když ho stíla komet, tady ten, a nic jiného není. Pánové,
Budu vás sice hostit skromně, ale dělám to ze srdce. Vítejte v mé domě. Co to? Je zavřeno. Křič, ať odevřou vrata. Hej, jste tam? Páro, Máro, Cilko, Milko, Ucko? Podívejme se, kdo pak tu sem chvátá. Jedeš mi od těch vrat, ty moulo nestiratá? Co si tu zvoláváš najednou celý harem? Já tu mám jedné dost a tu můžeš mít darem. Nebrni, otevři, pán se tu po nich schání. Tak ať jde od hům dál a nám tu nezacvání. Hej, ty tam, Janic, hledaj si vrata! Když řeknete proč, bude to na to tata. Jdu k obědu, hlubče, a padám hladí. Tak vypadněte pryč a nepadejte tady. Prosím, že nepustíš mě přes vlastní práh. Se nový vrátní Dromius a ty hled, aby stáh. No počkej, já si tě najdu. Ty budeš šejtovat. Co je to, Dromie? Kdo to tam křičí venku? No pucka, konečně. Ojeři pánovi, nedělej caviky. Náš pán je ve městě a my máme za Gino. Řekni něco ty, tebe snad poslechne. Pucinko, otevři, to jsem já, Dromius, já přece nekradu. O komu zrovna teď ukrad jméno? Hele, Dromie, otevři, máš se domem dvojče? Ani mě nenapadne. Ha, to si očkáčete všichni, až otevřu si sám. Jenom si otevřte a já vás zavřít dám. No hele, ženuška se probrala. No to jsem se načekal. Tvá žena, ty mizero, jen si běž obudal. No tak, slyšíš jak tluču, ne? Co pak mě nepoznáváš? Já vednáš do obuče. Tluče, pane, tluče víc. Jen ať se utluče. Ta vrata, jakoby obrostla led. Tam pečou koláče a my tady mrznem. Co tady okolníš? Běž pro něco, ať vyrazím vrata z pantů. A já pak vyrazím vás, vy bando kverulantů. Kam chodíš na ty výrazy? No tak, máš třeba pro sekeru. Správně, sekera. Ani ho naučí se chovat. A ani vidí, koho, kdo tu bude sekírovat. Počkejte, pane Antifole, naš to věsnění. Vy takhle vlastně válčíte sám proti sobě a vrháte při to divné podezření na čistou pověst vlastní ženy. A ten ruch kolem vyvedl jen s prostým lidským dohadům. Vždyť dobře víte, jak tu bují pomluva a lež. Z kořenů tu plevel nevyrveš. Dejte si říct, pojďme klidně pryč a najíme se všichni v nějaké lepší hospodě. Přemluvili jste mi. Nač ten kravál, když si moje žena chce hrát na bezcitnou, zaťukám jinde, snad mě neodmítnou. Pánové, znám ve městě jednu společnici, prvotřídní import ze Slovenska. Vidí to mě u kahánku, najíme se u ní. U kahánku to neznám, jak tam hoří. Dobře. No, moje žena mi tuhle společnici často, ale bezdůvodně podotýkám, vyčítá. Takový důvod má, ne? Když ti do háje, už to nebude potřebovat a tebe taky ne, ty ničemu. A vy, pane Jandro, běžte do dílny a přinesete ten řetízek. Ale ke kahánku. Daruji jej své společnici. A svoji ženě dám. Už to mám. Romeo, jdeš do města pro loket provazu. Ať má žena ví, zače toho loket. To teda bude drahý špás, pane Antipole. Já jenom doufám, že si to rozmyslíte. Jo, to víte, že jo. Lucilo! Co si to za manžel Antifole, že tvoje láska tak rychle uvadá? Jestli jsi zbral moji sestru pro peníze, buď na ní vlídný, aspoň pro to jmění. A jestli někdy jinou máš, nechovej se cize. A mé sestře zataj to své poblouznění a ti nevyčte je z tvého obličeje. Spíš
líbezností zakryj, co se děje. Co pak se zloděj chlubí krádeží? Nevím, o čem mluvíš, krásná Lucio. Nevím, proč na mou čistou lásku voláš stíny. Jestli chceš, proč místo ní snažíš se mi vnutit divný klam. Jestli chceš, abych byl jiný, změň si mě, já se ti vzdám. Jestli však já jsem já, pak tvoje sestra uplakaná, to jsem si jistý, není moje žena a nedluží mi nic. Nic? Nic. Jako mořská pana přitahuješ jen ty mě, tajemná neznámá. A proto, krásná sireno, nenechne utonout v slzách tvé sestry uplakané a spíš pozvedni svůj hlas a dovol, ať jen a jen s tebou nás moje láska spojí. Jaká sirena? Zbláznil jsi se, švakře? Takovéhle řeči? Blouzním. To blázna mnohem řečí, ale když na tebe se dívám... Máš větší tmu a pohled tvůj těmý. To paprsky tvých očí mě oslnily. Tak ti nezbývá jiné pomoci, než dívat se do tmy. Do tmy, miláčku. Do noci. Tam všechny barvy se tře. Já jsem tvůj miláček. Tak říkejte mé sestře. Mé sestře. Běž a vyvole zpátky za ní a hezky promluv na ní. Lepší klam než pravda, která raní. A vlídné slovo i tvoji duši uklidní. Ne, jen ty jsi moje láska. Jen tebe chci mít za anděla. Žádná jiná nemá pro mě cenu, když ty nemáš muže. A já ženu, podej mi ruku. Ne, samá voda. Jdu pro sestru, ať ta ti ruku podá. Je, promiňte, pane. Jsi ty, Dromio? Vy mě znáte, pane. Jsem to já, vás šluha. A jsem určitě tady. No, samozřejmě, jseš můj šluha. Dromio, jseš tady. Ale pane, jsem moula. Sluha nějaké ženské a jsem celý pryč. Jaké ženské a jak pryč? Vždyť vidím tě tady. Jsem pryč z té ženské, co brousí si na mě zuby. A já jim mám plné zuby. Co věší se mi na krk, ale se mi krkem. Co je to za žensko? Úctyhodný formát. Nárně tučná partie. Měl byste ty partie vidět. Jedna ruda sála. Nevím, co s ní? Leda, že bych do ní stečil knot. Zapálil a při jejím vlastním světle prožil otupnou dlouhou zimu. Vsadím se, že i kdyby vydržela do konce světa, bude ho řek o týden déle, než všechno ostatní. Jak vypadá ta svíce? Jak dorské sloupy. Ne tak bílá, ale černá jako je boty. Ne tak čistá, ale silně se potí. By se snad dalo spravit vodou. Říkáte vodou? Snad si jen ta potopou. Přiznej se, už jsi na ní sáh? Sáh, pane. Dva sáhy by nestačily obejmout jí kolem pasu. Jak je dlouhá, tak je široká a kulatá jako země koule, co jí atlas drží na svých ramenou. Co vám budu vykládat? Hotová učebnice sedmi dílů světa. Sedmi dílů světa. Tak to vyzkouším. Cheopsova pyramida, tu? To je ona. Se zadu i se předu. A to mi hodí. Vysuté zahrady se pyramidy? Prsa. Rodský kolos? Jíždě. I když tak nízko jsem se na mou duši nedíval. Jak je stará? Starší než Artemidin chrám zde v Efezu? No určitě. Ačkoliv jistě to nevím. Snad o něco mladší. Ale těžší. Pokud jde o její váhu, je zrovna tak těžká, jako socha Dia v Olympii. Co má jak na ostrově Faru? Její oči. Vidí všechno i v noci. Ale tak, já se na ní bejt musí, ne? Třeba se ráda usmívá. No, a to je ten sedmý div světa. Mauzoleum Helikarnasu. Jo. A abych nezapomněl, jmenuje se... Pucka. Nebo Puka? Romeo, kam jdeš? Pane, ty se vysmíváte. A já opravdu nevím proč. Vždyť ona si mě chce vážně osedlat. Přísahá, že jsem její soubenec. Uhodla mé jméno a uhodla mi všechna znamenka, co mám na těle. Flíček na rameni, mrdavici na jíždi. Mám s ní strach a utíkám před ní jako před čarodějnicí, co když mě začaruje v opičáka
abych ji v kuchyni točil rožděn. Jestli je tomu tak, běž do přístavu a najdi loď. Jestli je příznivý vítr, přes noc tu nezůstane. Když lidé, které my neznáme, nás důvěrně znají, něco není v pořádku a musíme zmizet. Bromě, miláčku, kde jsi? Už zase si hraješ na schovávanou. Já tě najdu, já si tě vždycky najdu. Je to doupě plné čarodějnic. Ta, která ve mně vidí muže, z té naskakuje mi husí kůže. A ta její sestřička vypečená, průvabná a milá, asi mě svou krásou oblouznila tak, že ti bych nezradil sám sebe. No, chci-li si před tou sirénou spasit duši, musím si zacpat vlastní uši. Pane Antifole, to mluvíte ke mně? Ano, pane Kva, a doufám, že máte namířeno rovnou domů. No to mám, co nejdřív. Tak tady je ten řetízek, podívejte se, jak je krásný, jak se pěkně leskne. Bohužel nestihl jsem to ke kránku. Řetízek nebyl ještě dán a vyleštěn. A pak dá se k němu přidělat ještě zlatý přívěšek. Ale já si ho u vás neobjednal. Já vím, to máte jako bonus. Teď běžte rychle domů, potěšte tím dárkem svou ženu, a já se pak večer u vás zastavím a vyzvednu si peníze. Není to sice můj vkus, ale hloupý, kdo dává, hloupější, kdo nebere. Zvláštní město. Člověk by dostával zlato na potkání. Ale raději nepokoušet osud. Nejvyšší čas zbalit saky paky a pryč z města. Na jarní svátky Artemidy. Dosud jsem vám s tím splácením počkal, ale teď potřebuju peníze na cestu do Perzie. Tak koukejte mi ty peníze vrátit, anebo vás tady drátem nechám zatknout do vězení pro dlužníky. Nezlobte se, pane, ale zítra vám splatím dluh z peněz, co dnes večer dostanu od Antifola. A jaká náhoda, je to přesně ten samý obnos, co já využívám. A nebo víte co, račte se mnou k jeho domu, zvu vás na večeři. K němu? Ale ne, jeho paní nemá ráda hosty. Zvu vás tady k kánku. Kánku? Pane Antifole. Vy jste mě nechal v pěkné šlamastice. Já čekám se společnicí na dárek a nikde nic. Ani zlatník, ani řetízek. Pane Antifole, teď není čas na žerty. Tady je účet, kolik ten řetízek váží na karáty. Je to ryzí zlato a vzorek velmi pracný. Takže to dělá o 3 drachmy víc, než já dlužím tady tomu pánovi. Dejte ty peníze za ten řetízek tady tomu pánovi Turkovi a pokud možno hned, za hodinu odplouvá lodí do Perzie. Víte, já teď nemám u sebe tolik peněz. A navíc mám ještě nějakou pohledávku ve městě. Takže, když to bude možné, vemte tady pana Turka ke mně domů, přineste řetízek a moje žena vám za něj vyplatí celou tu sumu. Nebude to už teda pro ní takový překvapení, ale co se dá dělat, no? Proč bych ten řetízek vám nosil? Vždyť jsem vám ho dal? Ne, kdy a kde? Tady na náměstí před půl hodinou.
Řetíze se zlatým přívěškem. S jakým přívěškem? Nezdržujte, prosím. Čas spěchá a tady pan Turek má zrovna dnes dobrý vítr v plavbě. A mě jeho větry vůbec nezajímají. A navíc, já se zdržuju vás, vy zdržujete mě, moje žena doma celá napřesedá na řetízek. Ty vole, ten řetízek máte vy, dejte ty peníze tady tomu pánovi Turkovi a bude pokoj. A za co? Za řetízek! Pánové, já na vaše vaškování nemám čas, tak zaplatíte mi nebo ne? Jestli ne, tak nechám tady toho pána zatknout. Já mám platit vám. A za co, prosím vás? Za mne, za můj řetízek. A tak se vyspát. Ale vy mě urážíte, když to zapíráte. Tady jde u pana Turka, jeho peníze a mojí čest. Zatněte ho na můj žalom. Jak chcete? Koho? Jeho. Zadržte. Vidíte, pošpinil jste mojí čest. A jestli nezaplatíte, tak vás dám zatknout i já. A tady pan Turek s tím bude jistě souhlasit. Ha, nezaplatím. Zatněte ho na moji žalobu! Jak chcete? Koho? Jeho! Jste začen, pane. Žalobu jste slyšel, můžete se odvolat. Všechno, co povíte, může být použité proti vám. Taky, že se odvolám. Teda ten špás. Vás přijde Drážneš, veškeré zlato v té vaší zpropalené dílně. Složím záruku a zažaluji já vás. A vy se tady v Efezu pěkně zostudíte. To se šalují! Pojďte ten chlap, já hnedou už ručí. Pane zákone, mohl bych promluvit pár slov se svým pánem. Ano, jasně, a jenom tři. Přistavuje loď z Epidamna a čeká se jen na vás. Jaké lodi to mluvíš, ty moulo? No o té, co jste přikázal k najmutí, abychom se co nejrychleji dostali z tohoto místa plného zlodějů, šejdířů a lotrů a čarodějů. Vím, o čem mluvíš, o tom si to si probereme později a nechám ti propláknout ty tvoje špinový uši, sudej to. Tady je klíč. Běž k mojí ženě Adrealis a věří ti, že ve stole výdelně je měšec penězí. Že je potřebuji jako záruku, ať mě přinese do vězení, protože jsem byl zatčen na ulici a že jsem nevinen. Je ti to jasný? Nevinen! Mis! No a my klidně s panem Drábem si zajdeme do vězení a počkáme na moji ženu, až se všechno vysvětlí. Adrealis, tam, kde jsme obědvali, kde mě těch sedm divů světa chtělo za muže? Ne! No jo, ale můj pán je v této chvíli, aniž bych věděl, proč frátku. No to se jistě vysvětlí, jen co se seženou nějaké ty peníze, jak říká můj pán. Musím tam jít, když poručí. Nejdřív popřel tvoje právo, ne? Bezprávě ještě připojuje k Haně.
Pak přísahal, že je tu cíz. Přísahal křivě, i když pravdu vizí. A jak ti dal najevo, že hoří? Jako každý, kdo počestně se dvoří. Nejdřív chválil moji krásu, něhu, moji řeč a slova. Ha, což o to? Mluvíš hezky. Nevyskakuj znova. Když srdce strádá, ať aspoň jazyk se s tím vypořádá. Chlap jeden hnusná, žreda, ohava, trapič a tyran. Ropucha. Připomíná ropuchu, viď? Uh-huh. A ještě horší je na duchu. Tak proč žádlíš, když má tolik chyb? Čím dřív zmizí z dohledu, tím líp. Když on je lepší, než se zdál. Neboj, mě si nezískal. Hej, hore, stůl, mě šeč peníze, tady je klíč. Fuj, to jsem zalekla. Co si celý bez dechu? Je něco s pánem? Je v chátku na zápraží pekla. Popadl ho ten chlap? Co si říká zákon v kůži? Zatkli ho a nevíš, čeho se to týká. Zatkli ho? Nevím proč. Vím jen to, že pro nic se nezatýká. A zákon chce jako za ruku, hnedka to zlato na ruku. Ty proto zlato? Sestro, ty! Mě z toho klepne Pepka. A kde ho najdu? Ve špajzu? Ne, ve stole, v jedině! Chudák pán můj, běda! A já spěchal domů. Jo, a Bůhví, kde se cestou stavil. Běž do milostiny penězi a přiveď pána domů. Nejenže mě urazil, teď ještě tahle hamba k tomu. Ve městě? Jako by byli všichni staří známí. Kde kdo mě oslovuje jménem, ten děkuje za služby, ten zve ke mně na návštěvu, ten nabízí peníze. Co se to děje? Teď právě pozval mě kryčí do díly a ukázal mi, s čím hedvábí. A potom donutil mě ke koupi další. Pro moji ženu. Jsou to všechno jen klamné nástrahy? Nebo všude okolo žijí sami kouzelníci. Že bych vám to psal, ale já myslel, že jste ve vězení. Tady máte to zlato. Kam se poděl ten váš anděl strážný? Jaký anděl strážný? No ten, co vám šlapal na paty a připravil vás o svobodu. Já ti nerozumím, ale... Jestli mě přestane šaškovat, tak tě nechám tady v Efezu. I s Puckou. Ale to nemyslíte vážně. Já mluvil o Drábovi. A proč? Protože stačí Drábkem uvíznout v nějaké té prekérní situaci. A už vás takový Dráb drapne do Drábku. Nestačíte zmizet pryč, už odpočíváte na pryčně. Já ho nepotkal. Ale já vás potkal, jak jste ho potkal. Nech toho. A řekni, pluje-li nějaká loď domů, můžeme vyrazit. No vždyť jsem vám říkal, že můžeme. Zajdu do hostince pro zavazadla, koupím nějaké to jídlo na cestu. No jo, ale co s těmi penězi? Poslal jste pro ně přece. Budeš se divit, ale já pro ně neposlal. A ani mě nezajímá, kdo ti je dal. Já tomu přestával rozumět. Já taky. Cítím v kostech, že něco není v pořádku. Už abysme byli na lodi. Pěkná sumička peněz. Můžeme si je nechat? Nejsou moje. Klidně někomu daruji. Třeba tamhle té slečně, co se sem žene jak nějaká fúrie. Jako nějaká čarodějnice? Pán Antifonus, to jsem taká rada, že vás zase vidím. Ako vidím, zlatníka jste už našel. Toto je ta reťazka, čo ste mi sľúbil? Ja som vám nič nesľúbil. Ale sľúbil. Vy to tie pravské prilečám, Tivko. Je to vtelený ďábel, pane. Podívejte sa na tie šaty. Pane, je to něco horšího. Je to ďáblova diblice. A tady přichází však lehké holky. Tyhle diblice človeka lákají. Poď blíž, poď blíž, poď blíž. A ti sa mnou, sa ti blíž. Někdy to s takovou lehkou holkou bývá zatraceně těžké. Zvládni zobák.
Kuracka, kuracie. Ale sluhu, nechajte doma. Má príliš veľa rečí. Nikam sa vám nejdu, vidíš vy, ďablice. Čo? No tak daj mi tu reťazku a práve sa pekne krásne k svojej žene. Pozor na ní, pane, když ho dáte, zatáhne vás na zlaté vřetisku rovnou do pekel. Ano, nikam sa vám nejdu vy. Ďablice jedna, Romeo, domů. Čo? Tak ty ma chceš okradnúť a nezaplatiť za moje služby? Najlepšie v meste. Pryč s výchou, křičí pán. Tak si to jen srdci. Ten Antipolus sa asi zbláznil, ináč by sa takto nezhadzoval. Sľuboval reťazku a teraz sa tu mne vôbec nepriznáva. Je to blázon. Už pri obede nevedel, čo hovorí. Mlel čo si o tom, že mu pred nosom zamkli doma a jeho žena ho chcela dať zatvoriť. A si zbadala na ňom, že stráca rozum a vymkla ho na schvál. Áno, je to tak. Je, ako je. Idem za ňom. Poviem jej, že vrazil ku mne násilím, vrhol sa na stôl a všetko, čo bolo na stole, zjedol. A za nič nezaplatil. Ja sa takto hlúpo okrádať nenechám. Jako dub, máš ty peníze? Jaké peníze? Chtěl jste, abych koupil rotek provazu pro vaši ženu, tady ho máte. Ty peníze, pro které jsem tě poslal domů, ty tupče. Nespomínám si, že byste mě... Takže ty je nemáš. Trpěli vás, pane? Nerozčilujte se. Trpěli vás, bych potřeboval spíša, vykál jsem být. Tak, já jsem tady pod zámkem, zostuzen, a ty zapomeneš, proč se tě pošlu domů? To nemáš kouskat citu! To by si třeba nemý cit, to bych aspoň necítil ty vaše rány! Rány, já jsem tady v boutech a ty si klidně dáš takovýhle bez to... A hele, moje žena, zákonitá, přišla mě vykoupit. Sedni si, nevíš, co tě čeká. Milý muži, tato počestná žena, mně přišla říct, že třeštíš. A já vím, že se nemýlí. Tady je doktor Skřipec, zaklínač, a ten je všechny zpátky rozum. A já mu zaplatím vše, o co si řekne. Zaplatím mu třeba i půlku majetku. Cože? Právě svašně, nebo je zabiju oba? Pozrátám, jako besný. A jak se přesně v tom svém věsnění? Doktore Skřipče, začněte. Potřebuji nějakou asistentku. Podrže, prosím. Nejdříve změříme puls. A nic se měřit nebude. Já jsem spokojený s tím, jaký ho má. Jen se nebojte, to bolet nebude. Nejdřív změříme a pak uvidíme. Na nic se koukat nebude a běžte s tím svým měřením rovno do pekla. Víte, milostivá paní, máme důkaz. Ďábel nás zve k sobě. Konejte rychle do chore, ať ho nevypustí jen tak na zdař Bůh. Dobře. Ďábel, který v tomhle muži víš, vrať se tam, kam náleží. Zpátky ve svou temnou říš. To bude lepší. Já je, že v tom nemůži být. Vrať se tam, kam náleží. Zpátky ve svou temnou říš. Zpátky, zpátky, zpátky. Já byl za ní nehnil, jak se pohnu ráno, počkej. Já byl se v něm spírá. Svašťou pevně jí. Tak tohle to je, miláčku. Ten tvůj kumpán, s kterým jsi se spřáhla, před kterým jsi mi zamkla vrata, abych vás při tom nenačapal. Ale miláčku, vždyť si obědval s námi doma a
kdyby si tam zůstal, mohl si si tuhle tu ostudu ušetřit. Já žijem doma. Dromil, ty ničemu. Jedno jsem doma. No ne, na mou duši, ne jste doma. Nezamkli mi vrata před nosem. O, zamkli, na mou duši před nosem. A netupila mě tam moje vlastní žena. O, vlastní žena vás tam tupila na mou duši. Jo, a nepřistolila si tam ta jejich kucka. O, kucka, jo, přistolila. Jo, a nebo nešel jsem potom ve vsteku. Nebo nešel. Co? Teda vlastně odešel. Doktore, ten slova se s ním zpřás. Ne, ne, sluha. Jedná rozumně. Povolností mírní jeho věc. Aha, teď jsem na to přišel. Ty žádečko jedna, že tě jsi nechala zavřít tím drábem. Tak já mu pošlu peníze pod Romy a ujel na mě takhle. O mě peníze, snad nějaký ten pozdrav, ale v penězích ani vidru. Tak ty jsi šel pro ty zlaťáky. Přiděka, já mu je dala. Opravdu dala to já, kdo si učíš. No, a mě to dosvědčen ďábel sám. Ha, ďábel, posaď sluhu, ty jako pána. Ha. Podívejte se, jak jsou oba na smrt bledí. Zvažte je oba a pak rychle do tmy. Já jsem na to přišel. Chtějí mě zničit, zabít a zahrabat do země. Z čeho mi to obvinuješ? Proč jsi mi zamkla ty vrata? A ty nestydo, proč zapíráš to zlato? Já ti žádný vrata nezamkla. Já mi to zlato nedostal, ale to vrata mám opravdu zamkla. Zamkli a ty, všichni jste se spít. Ty ničemu, nebo se s tebe opravdu zblázním! Všimněte si toho, prosím! Přiznává si to! A ďábel v něm je silný! A neobyčejně nebezpečný! Nepřiznám nic! Abyste věděli! Přiznám tak uzdravení! Jistě, jistě! Poněvadž si to přiznal, toto je již známka! Uzdravení! No. Ale musíme zítra pokračovat, doktore! Jistě, zítra pokrač! Pojď se! Co si s ním počneš? Nevidíš, že je to blázen a že se musí léčit? Je to můj vězeň, já vám ho nevydám, jinak by ten dluh vymáhal i na mě. No, o to se nestarej, že ty někomu něco dlužen a já mu zaplatím. A můžeš mi říct, kdo ho žaloval? Zlatní Angelus a ještě jeden, nějaký Turek. Ale kdo je komu co dluže, to si musíte zjistit sami. Však já se to zjistím. Doktore, vezmi toho domu a toho hlupáka tady pro mě taky. Veď s nimi, domů s nimi. Rozvíjem a ještě není u konce. Kolik jsi říkal, že je dluží tomu zlatníkovi? To nevím, ale prý za nějaký řetízek, který si o něj objednal. Řetízek? Ten byl pro mne, ale já ho nedostala. Ten je můj a mě ho nedal. Cože? Jaký cože? Ty si nepamětáš, co jsem ti hovorila? Ne. Že tvoj manžel vrazil ku mně násilí, vrhol se na stůl a všechno, co bylo na stole, zjedl a slúbil za to zlatou reťazku. A potom, když jsem ho nesmou stretla s reťazkou na krku, tak se ku mně nepriznával a jeho sluha mi vykričal, že jsem Diblice v lehkém šatě holky. V šatě lehké holky. Co? Tak tak to je. Je docela možné, že můj muž mluvil pravdu. Že žádný řetízek od zlatníka nedostal a všechno si to vymyslela tahleta holka od Kahánku. Co? Jdi se domů, pít spát. Co? Pít spát. Co? Žádné. Sakra, kdyby bytel na letu. Na řeky. To bylo pořád. Příznivý vítr sem, příznivý vítr tam a loď je v Perzii. Moc mě to brzí, pane, že jsem vás zdržel. Ale ten řetízek se mu opravdu dal. Ani nevím, proč to zapřel. Jakou vůbec má ten člověk tady ve městě pověst? Právě, že tu nejlepší a kde kdo ho má rád.
je před ním měšťanem a jediným slovenstvím vyváží všechno mění, co já mám. Zdá se, že se jim právě vyvážil. Tamhle jde! Počkejte, pane, však já ty peníze od něj na mou duši dostanu. Pane Antichole, proč jste mě vehnal do takových nesnází a zostudil přitom i sám sebe? Proč jste ublížil i mému věřiteli? Nebýt našeho sporu, mohl být pan Turek už zítra doma? Ne doma, v Perzii. Promiňte, ale já jsem vás životně neviděl. Ale řetíze, který jste mi zapřel, máte na krku. Tak dal se vám ho a nebo nedal? No dál, to já jsem nikdy nezapíral. To zapíral, a jak? Přisáhl jste! Ale pak mluvíte z cesty. Máte svědky? Svědky? Tři. Sebe a ještě svoje dvě uši. No tak vaše uši z toho nikdo. Na stydo! Na vlastní uši jsem to slyšel, že ti není hanba. Sám nepoctivý chodit kolem a otírat co poctivé lidi. Jaký nepoctivý? A od když si tykáme svoji čest? Obhájím kdykoliv a kdykoliv, třeba rovnou na tomto místě. No tak pojď, jestli si troufáš. Co si zase troufám? Utečme, pane, nebo jsme v konci, rychle někam dolů, tady je klášter. Co je to tady? Načten holub a křik. Jdu za manželem, chudák ze Šilo, puste nás dohody, že ho můžeme svázat a dopravit domů k léčení. Já jsem to věděl, že mu přeskočil. Tak je to vrzí, že jsem se s tím byl. Kdy ho ta nemoc posedla? Celý týden nebyl ve své kůži, vrčel a pručel a byl brzutý. Ale dnes ráno to propuklo a začal takhle sušit. Nestratil mě míst rozkotáním lodi? Nezemřel mu přítel? Nezapoukal se láskou někam, kam neměl? Ten hřích je častý u mladých mužů, kteří povolí očím příliš vůle. Která z těch strastí ho tak sklíčila? Ta poslední, že se zakoukal láskou, kam neměl. Měla jste s ním o tom mluvit? Omluvila jsem s ním a nejednou. Důrazně? Jak mě má cudnost dovolila, v soukromí a na veřejnosti zrovna tak. A to nestačilo? Nestačilo. Byla jsi málo důrazná. Já? V jednom kuse to měl na talíři. U stolu se kvůli tomu ani nenajedl a v posteli se ani nevyspal. Jak jsem se snažila mu vždycky domluvit. A i před lidmi se mu často připomínala, že se nechová tak, jak by se manžel chovat měl. A právě z toho vám teď zešíl. Žádný křik může otrávit spíš, než kdyby ho pokousal vzteklý pec. Z těch výčitek se zřejmě nevyspal a z toho se mu zamotala hlava. Tvoje štěkání mu kořenilo jídlo, z toho je pak špatné trávení, které vede k horké zimnici. Ze zimnice potom člověk blázní. Svým hašteřením si mu nedopřála kouska zátky. Vždyť zkoušela to s ním po dobrém i s brechem, i když vyváděl a sotil vztekem. Jak to, že si necháš líbit takovéhle nařčení? Je známo, že bez oddychu člověk propadá trudomyslnosti. Od té je blízko k zoufalství, a to otvírá cestu k chorobám, které podrývají lidem život. Nejíst a nemít chvilku v dobré míře. Zblázní se každý, i to němé zvíře. A ty tvé žárlivé návaly může k šílenství ti dohnaly. Já vím, a hořce si to teď vyčítá. Nyní ti běžná, přivejte ho ven. Ne, ani noha nepřekročí náš práh. Hledá zde útočiště a my ho nevydáme nikomu, až sama do rozumu ho přivedu, neuznám, že to nesvedu. Já mám za úkol svému muži sloužit a v době nemoci se o něj postarat a žádná jiná, že toho nemá co mluvit. Chci ho domů a hned. Lidičky, běžte přece pro něj. Ne, tak zhůrka. Neodejde odsud, pokud užiju všech známých prostředků. Let tvarů, šťáv a tichých modliteb,
abych ho přivedla k normálnímu stavu. To je povinností mého řádu a já v tom smyslu skládala svůj slib. Tak teď běž a nech ho klidně tady se mnou. Nepůjdu a nenechám ho tady. A špatně slouží tvojí svátosti, že nepustíš muže s vlastní ženou domů. Jen klidně běž. Nedostaneš ho. Běž si na ní stěžovat Vévodovi. Dobrý nápad. Padnu Vévodovi k nohám a nestanu, dokud ho mé srdce nepřivedlo k tomu, aby vyrval mého muže a patyši násilí. Můžete si tady na něho počkat, paní. Blíží se ho svá hodina a Vévoda půjde kolem na popraviště za kláštem. Na popraviště budou popravovat? Koho? Ale nějakýho kupce ze Syrakus. Připlul včera do přístavu a porušil tak chudák zdejší řád. Počkám si tady na to. Ať ještě jednou provolají, že zaplatil někdo za kupce ze Syrakus, nemusí ten zemřít. Nikdo. To se dalo čekat, jdeme dál. Spravedlnost, milosti, spravedlnost. Pro Egea? Ne, pro mne. A proč, milá paní? Můj manžel Antifonus dnes ráno zešílel. Zoufale běhal po městě a se svým sluhou, stejně šíleným, zle obtěžoval občany. Vrážel jim do domu a vysvědl vždy všechno, co mě na stole. Můj oven, milosti! Láte žil a žval, nechtěl platit dluhy a raději se zatknout dal. Poslala jsem ho svázaného domu a šla do města nahradit škody, které svým zuřením ve městě napáchal. On se ale i se svým sluhům hlídačům nějak vytrhl, běhli do města a napadli prvního, koho ve městě potkali. To jsem byl já, milosti. Když jsme je chtěli svázat a poslat domů znovu, schovali se sem do kláštera a patyše nám zavřela dveře před nosem a nechce nám ho vydat. Prosím vás, rozkažte milosti, ať mě abatyše vydá od manžela do domácího léčení. Zaklučte někdo do klášterní bránu a přivejte mi abatyši. Ten případ rozhodnu hned na místě. Paní, paní, honem utíkejte, náš pán Gromius se zbláznili, všem služkám nabili, pak doktore skřipce svázali a pálili mu v ouzi, a když mu hořeli, hasili je popelem. Pán přitom nabádal, aby prýbil trpělivý a Gromius ho šmykal tak, že teď vypadá jako blázen. Jo, můj muž? Ne, váš doktor, a jestli mu hnedka nepošlete pomoc, je s ním jistě amen. Ty trdlo, pán a Gromius jsou tady v klášteře a tobě se v tý hlavě zase něco motá, veď? Nemotá, povídá pravdu na mou duši, ty jsem to viděla, vzalo mi to dech. A víte, co ještě? Co ty motovidlo? Pán exikoval, že když vás chytne, že vám zmaluje zadek tak, že vás nikdo nespozná. Dali zmaluje zadek, že ji nepozná! Ježíš, to je můj manžel! Teď běhnu do kláštera, teď je tamhle! Sestřička, to jsou čáry, neboj se! Spravedlnost, Pévodo! Spravedlnost! Proti takhle ženě, kterou jsem si kdysi dal za manželku a která mě potopila takovým způsobem, že to přesahuje všechny meze. Tak jak a budu spravedlivý? Tato žena mi dnes před obědem zamkla vlastní vrata a hodovala s cizím chlapem u mého stolu. To je vážná věc, je to tam, je to tak, že jo? Není, jistosti, můj manžel obědal se mnou a s mojí sestrou, přísahám. Ať v noci nespím a ve dne nevidím, jestli vám moje sestra neříká pravdu. Vidíte to? Jsou to hlášky, milosti, byl jsem u toho a vím, že můj přítel Antifonus je obvině plným právem. Co? A jestli mě nepomáhá strach ze smrti, vždyť tohle je Antifonus, můj vlastní syn. A teďhle Dromius. A tiše, co bylo dál? Jak jsem již řekl, tahle žena by dnes poledne zamkla vlastní dům. Zlatý angel byl u toho. Já ho poslal pro zlatý řetízek, aby mi je přinesl ke kanálu, kde jsem měl v úmyslu obědvat s přítelem Baltazarem. O víru nedošlo, milosti. Když zlatník dlouho nešel, vydal jsem se ho hledat do města a našel jsem ho na náměstí ve společnosti jistého pána Turka. To jsem já, milosti.
Na to mi ten zlatník do očí křivě odpřísáhl, že prý mi ten řetízek už dal. Když jsem to odmítl, nechal mě zatknout. Poslal jsem tady svého sluhu Dromia pro peněžní záruku. A když ten s odpuštěním lotr dlouho nešel, domluvil jsem se slušně tady s panem Drábem, že pro záruku zajdeme domů sami. Ale domů jsem se nedostal. Jen pokračuj, ať všichni víme, jak je těžký neštěstí. Jo, to bylo neštěstí. Cestou domů jsem potkal vlastní ženu. S její sestrou ve společnosti jistého doktora Skřivce. Tento bídák si hraje na zaklínače a každému mi nejraději nasadil čepici blázna a píchal do něj biblicí. Posadil si mě na křeslo, začal okolo mě kroužit a vyprávět nějaká zaklínadla. Snažil se mi trošku zvláštně měřit bohost, nevím, co tím zamýšlel. Mával nade mnou palicí a vykřikoval jako blázen. Nakonec se na nás vrhli a i se sluhou nás oba svázané odvlekli ke mně domů, kde nás nechali ležet v malém mokrém sprchě. Já však mu tapce hryzal. I mě! A osvobodil se. Mě taky! Jeho. A teď žádám o nápravu za tu potopu. Máš nějaké džuka, máš na to svědky, je tam nějaký svědek? Já mu to dosvědčím, milosti, že doma nejedl a že mu vrátka zamkli. A ten řetízek, dal jsi mu ho či ne? Ano, dál, milosti. Ještě než utek do kláštera, měl ho s přívěškem na krk. A já jdu u toho, jak jste se k řetízku přiznal. A až toho předtím popřel, já na vás lasil svůj meč, vy jste zmizel tamhle v klášteře, odkud jste se dostal? Než spíš zázrakem? Já jsem žádný řetížek neviděl, vy jste na mě žádný meč netasil a tamhle v tom klášteře jsem, věřte mi, Vero, v životě nebyl. Tyhle ty svědectví, to jsou všechno lži! Složitý příběh. Máš na to další důkazy. Zeptejte se někoho nestane. Viděla to jít do kláštera. Milosti viděla. Přesně tak, ako ho vidím teraz. A reťazku na krku mal. Ale teraz mě má. Všichni dá, nebo jste se zblázdili. Přivejte mi z těho dva tyši. Milosti. Dovolte pár slov. Snad vidím přítele, který zaplatí za milý kupné. No a zachrání mě. No já nevím, bro. No dobrá, zkus to. Nejste vy, prosím, pan Antifolus. A nyní tohle, váš otrok Dromius. Já jsem Antifolus a ten sluha, otrok je Dromius. Co má být starče? Nespomínáš si na mne? Jsem až životě neviděl. To mě změnil můj žal natolik, že už ani můj hlas nepoznáváš. V životě jsem vás neslyšel, proč na tom tak trváte? Protože ještě poslední noc, která mi zbývá, blikotá kahánek paměti a ta mi říká, že jsi můj syn. Před 7 let, vzpomeň si, jsi běžel a hledal svého bratra, dvojče. A dnes se za mne tebe týdě stydíš! Vévodo, já jsem v životě žádné dvojče nikde nehledal, už se zbláznil. Toho pomatence, já se za něj nestydím, protože ho neznám. U počátku, na stáří mal, a si tě tím štíš. Nemusel jste pro mě volat vzácný, pane. Já vím, kdy mám vstoupit do děje. Tady je máte. Dva mladé muže, kteří dnes ráno vstoupili do města a nic netušíce se stali oběťmi špinavé hry zlých tajemných duchů. Co se tu děje? Vidím své dva sluhy a sebe ještě jednou. A já vidím své dva manžely. Proč pak nevidíš práhová, že jeden je duch toho druhého? A to samé je pro jejich pány, ale kdo nám to vyřeší? Já nejsem žádný duch, jsem Dromius, teda jde pryč. Ne, já jsem Dromius, já jsem tady doma, já tady zůstanu, pucko. Ty další důkazy. Pane, není tam ten starec náhodou váš pán otec? Táto, seš to ty, já tě nepoznávám. To je. Kdo tě takhle svázal?
ať to byl kdokoliv, já ho teď rozvážu. A tím získám muže k jinakšímu svazku. Jsi Egel, ten, který měl za ženu hezkou Emílii a měl s ní dva syny? No ano. Jestli jsi ten Egel, tak promluv ke své Emílii. Maminka. Není to sen? Vždyť ty jsi má Emílie. A tady můj syn Antifolus a sluha Dromius. A jestli se nebude spírat, tady je můj druhý syn. Antifolus, Dromius, ono je vždy věrná, milující Adrian. Jak se to stalo, drahá Emílie? Když jsme ztroskotali, zachránili nás chlapci z Korin. Chlapce vzali násilím sebou domů a mě vysadili tady v Efezu. Nikdy jsem nezjistila, co se s nimi stalo a nebýt této náhody nevěděla bych, že žili tady v sousedství. No ale co ta jména? I když jsou si podobní tak, že rozlišit se dají pouze jménem, se mnou ztroskotali Antifolus a Dromius. No ale rozčiluj se, Egeone, matky to vědí. O, já to věděl. Co? Žitě tady ještě krátce před smrtí potkám. O jaké smrti to mluvíš, Egeone? Ráno si mluvil pravdu. Poprava se odkládá. Jdeme na večeři. Vraťte výsosti do kláštera. U nás se dobře vaří. Řekl jsem, odkládá se. Poprava se ruší. Vraťte vévodo. A vůbec všichni, kterým dnešní omyl snad trochu ublížil. Pojďte dál. Po dlouhé bouři jsme teď v přístavu. Tak račte, prosím, na družinou zábavu. Jdeme, vévodo. Bratře! Bratře! A to přesně! Který z vás Bůh s námi obýval? Však ty víš, já, Dromius, s Kloboukem. Ne, Dromius. Antifolus. A to, co jsem v poledne říkal, hodlám vyplnit, pokud to ovšem nebyl jenom krásný sen. Nebyl, to přísahám. Tak jako tě vidím. Tak jako tě líbám. Promiňte, pane, paní mě posílá pro ten zlatý řetíze, co pro ní udělal pán. Mazej. Nezlobte se, pane, přišel jsem pro tu záruku. No vždy vy víte, pro ten měšec se zlaťáky. Ty jsi můj? No, mým pánem je Antifolus. Tak běž za pánem a řekni mu, že mu ty zlaťáky přinesu radši sám. A my? My mu je nedáme. Utratíme je, kde je hodně draho. Třeba v Liberci. A svatba bude dlaka roštění. Proče, nebrvni, když se to posled najeď, pojď se nadmávnout. Půjdu, ale po jednou podmínkou. Jakou? Že se dohodneme, že Pucka bude moje šlagrová a ne moje žena. Přece se, bratře, nebudeme o ní být. To nebudeme, a čím vezmeme kdo chce? Třeba Skřipec. To je nápad. No teda je. Milovej.